vstoupil do pekel. Když Ježíš s hlasitým výkřikem zemřel, viděla jsem jeho nejsvětější duši obklopenou velikým množstvím andělů jako světlou postavu u paty kříže sestoupit do země. Jeho božství však jsem viděla právě tak spojeno s duší jako s tělem, visícím na kříži. Jak se to stalo, nedovedu vypovědět. Viděla jsem, že místo, kam se odebrala duše Ježíšova, je třídílné. Každý díl je okrouhlý, jeden od druhého oddělený prostorem. Před předpeklím byl prostor jasnější, veselejší, řekla bych zelený. Do tohoto prostoru vídám vstupovat duše vysvobozené z očistcového ohně, dříve než jsou zavedeny do nebe. Předpeklí, kde se nacházeli ti, kdož očekávali spasení, bylo obklíčeno šedou mlhavou vrstvou a rozděleno v různé kruhy. Zářící spasitel, veden anděli jako v triumfu, vnikl mezi kruhy a prošel jimi. Levý byl kruh praotců až po Abraháma, druhý od Abraháma až po Jana Křtitele. Duše ještě nepoznali spasitele, ale všechny byly naplněny radostnou touhou. Proniklo je to jako vzduch, jako světlo a rosa spásy. Stalo se to rychle jako závan větru. Pán pronikl nejprve do mlhavého prostoru, kde bylo místo Adama a Evy, našich prarodičů. Mluvil s nimi a oni se mu klanili s nevýslovným nadšením. Potom se společně ubírali do předpeklí praotců, kteří žili před Abrahámem. To místo se podobalo očistci, neboť tu byli mezi nimi i zlí duchové, kteří některé duše rozčileně sužovali a trápili. Andělé zatloukli na bránu a poručili otevřít. Zdálo se mi, jako by volali: otevřte bránu, otevřte dveře. Ježíš vítězoslavně vešel dovnitř. Zlí duchové utíkali pryč křičíce: co je ti do nás? Co tu chceš? Chceš nás teď ukřižovat? Andělé je však spoutali a hnali před sebou. Tyto duše však znali spasitele jen velmi maličko a jen temně o něm věděli. Proto se jim pán oznámil a oni mu začali prospěvovat chválu. Potom se duše páně obrátila vpravo k vlastnímu předpeklí. Tam před vchodem potkal duši dobrého Lotra, provázenou anděli, jak vchází do lůna Abrahámova. Zlý Lotr se právě ubíral uprostřed zlých duchů do pekla. Ježíš promluvil na duši dobrého Lotra a s ním a s anděli a spasenými vešel do pravého kruhu. Zdá se mi, že tento prostor leží výše. Bylo to, jako by se šlo nejdříve pod hřbitovem a vystoupilo se pak ze země vzhůru do kostela. Spoutaní zlí duchové se vzpírali tam vejít, ale andělé je mocí přinutili. Tu byli všichni svatí Izraelité, patriarchové, pak Mojžíš, soudcové, králové, dále proroci, předkové Ježíšovi, jejich příbuzní až po Jáchyma, Anu, Josefa, Zachariáše, Alžbětu a Jana. V tomto kruhu nebylo žádných zlých duchů ani žádného trápení, jedině touha po zaslíbení, které se teď naplnilo. Nevýslovná slast a blaženost pronikla všemi dušemi. Pozdravovali vykupitele a klaněli se mu. Spoutaní zlí duchové museli vyznat před nimi své zahanbení, byli k tomu přinuceni. Mnohé duše nyní byly poslány nahoru, aby pozdvihly z hrobu svá těla a vydali zjevné svědectví o pánu. To byla chvíle, kdy v Jeruzalémě tak četní mrtví vstali z hrobů, ukázali se jako pohybující se mrtvoli a opět potom složili svá těla v zemi, právě tak, jako úředník odkládá svůj plášť, když vykonal své úřední poslání. Pak jsem viděla vítězný průvod opět vnikat do hlubší sféry, kde dleli zbožní pohané, kteří pravdu tušili a po ní toužili. Byli tu v jakémsi druhu očistce. Zde mezi nimi byli zlí duchové, protože mívali modly.
Viděla jsem, jak ďáblové museli i tu vyznat svou šalbu a svůj klam, jak se duše s vroucí radostí klanili spasiteli a jak zlí duchové byli spoutáni a odvedeni pryč. Tak vykupitel v triumfu prošel velice rychle mnohými místy, kde se zdržovaly duše, a jak ještě mnoho jiného vykonal. Ale nemohu to já ubohá vypovědět. Konečně jsem viděla, jak se pán s průvodem velice vážně ubíral do samého středu propasti, do pekla. Peklo se mi jevilo jako nepřehledně veliká, strašná, černá, kovově se lesknoucí kamenná stavba, do níž vchody tvořily ohromné černé brány se závorami a zámky, což naplňovalo hrůzou a zděšením. Tak jako obydlí blažených mělo podobu nebeského Jeruzaléma, města, v němž podle nesčíselných stupňů blaženosti byly zámky a zahrady plné rozkošných květin a sladkého ovoce, tak i peklo se podobalo souvislému světu, v němž stála různá stavení, mezi nimi prostranství a pole. Ale všechno pocházelo z muk a trápení. Příbytky blažených se jevily jako zbudované na základě a v poměru nikdy nekončícího pokoje a věčného souzvuku. Peklo však se zjevilo nesouladné, zhotoveno jen z věčného hněvu, sváru a zoufalství. Jako v nebi jsou nevýslovně krásné a průhledné budovy radosti a věčného klanění, tak v pekle jsou nesčíselné tmavé žaláře a jeskyně muk, zatracení a zoufalství. Jako v nebi jsou nejpodivuhodnější zahrady s ovocem božího občerstvení, tak v pekle děsí nejpustší pouště a hrozné močály plné muk a trápení a všeho, co ošklivost a hrůzu jen ještě zvětšuje. Viděla jsem tu chrámy, oltáře, hrady, trůny, zahrady, jezera, proudy zatracení, nenávisti, hrůzy, zoufalství, nepořádku, trápení a muk. V nebi však proudy požehnání, lásky, svornosti, radosti a blaženosti. V pekle věčný svár a nespokojenost proti sobě brojících zatracenců. V nebi blažené obcování svatých. Všechny kořeny a počátky lží a bludů byly patrny na nespočetných zjeveních muk a trápení. Nikde se nejevila ani nejmenší dobrota, nikde potěšující myšlenka, leč jen vědomí boží spravedlnosti, že totiž každý zavrženec trpí ta muka a to trápení, která zavinil. Všechno, co se sem sešlo, byla podstata, podoba a zloba hříchu, hada, jenž se obrací proti těm, kdož ho chovají. Viděla jsem tu hrůzná stavení, sloupy, strach a úzkost nahánějící, právě tak jako v říši boží jsem viděla všechno zbudováno k míru a pokoji. Když brána byla od andělů vypáčena, bylo možno popatřit do propasti strachu, klení, nadávek, odkud vystupoval řev a bědování. Viděla jsem, jak Ježíš mluvil k duši Jidášově. Andělé schazovali celé zástupy zlých duchů. Všichni museli Ježíše vyznat a klanět se mu, což jim působilo největší trápení. Mnoho jich bylo spoutáno do kruhu okolo jiných, kteří byli stlačeni na menší prostor. Uprostřed zela propast, temná jako noc. Lucifer byl spoután okovy a vhozen do propasti. Kolem něho hučela tma. Stalo se to podle jistých pravidel a slyšela jsem, že Lucifer, nemýlím-li se 50 nebo 60 let před rokem 2000 po Kristovu narození, má být na nějakou dobu propuštěn na svobodu. Někteří jiní zlí duchové mají býti vypuštěni o něco dříve k potrestání lidí a k jejich svádění. Myslím, že v současné době byli již propuštěni, jiní budou uvolněni brzy po této době. Je nemožné, abych vypověděla všechno, co mi bylo ukázáno. Je toho mnoho a já nejsem s to, abych vše srovnala do pravého pořádku. A jsem také tolik nemocná a když o tom mluvím, staví se mi to všechno znovu před oči a při takovém vidění člověk může umřít.
Viděla jsem však, jak vykoupené duše z předpeklí a z očistce provázely duši Kristovu na utěšené místo pod nebeským Jeruzalémem. Je to tam, kde jsem přednedávnem viděla blaženého přítele. Sem přišla také duše kajícího Lotra a uzřela pána v ráji podle daného příslibu. Zde bylo připraveno duším radostné občerstvení u nebeských stolů. Nemohu určit, jak dlouho vše trvalo, a také nejsem z toho, abych pověděla, co jsem viděla a slyšela, protože tomu teď skoro sama nerozumím, nebo by tomu jiní špatně porozuměli. Viděla jsem pána na velmi rozličných místech, ba i na moři. Bylo to, jako by osvobozoval všechno stvoření. Všude před ním zlí duchové prchali a vrhali se do propasti. Také na mnohých místech v zemi jsem viděla duši páně. Tak se ubíral s Adamem a Evou k jejich hrobu pod Golgotou a tam s nimi mluvil. Pak chodil pod zemí různými směry k hrobům proroků, jejichž duše se k němu přidávaly. Mnohé jim tam vysvětlil. Pak jsem viděla, jak pán s vyvolenými, mezi nimi jsem spatřila i Davida, zjevoval se na místech svého života a utrpení a tam jim s nevýslovnou láskou vysvětloval před obrazy, co znamenali a jak se na něm všechny vyplnili. Také na místě svého křtu jim dal pochopit milost svatého křtu. Rozjímala jsem přitom vroucně neskončené milosrdenství Ježíšovo, jako by všem udělil milost křtu. Je nevýslovně dojemné vidět duši páně obklopenou těmito blaženými a potěšenými duchy, jak jako světlá zář prochází temnou zemí, skalami, vodou i vzduchem a pokojně se vznáší nad zemí. Kromě tohoto časného obrazu o sestoupení páně do pekel, viděla jsem i věčný obraz jeho milosrdenství vůči duším. Viděla jsem, jak každoročně v tento den popatří do očistce skrze církev záchranným pohledem a jak i dnes na Bílou sobotu vysvobozuje z očistce jednotlivé duše. Dnes v rozjímání jsem viděla mnohé neznámé i známé duše, které jsou spaseny, ale nechci je jmenovat. Prvé sestoupení do předpeklí je vyplněním předobrazů a ovocem toho je dnešní spasení. Sestoupení do pekel, které jsem viděla, je obraz z uplynulé doby, ale dnešní spása je trvající pravda. Neboť sestoupení do pekel je zasazení stromu milosti a zásluh a dnešní spasení je ovocem tohoto stromu milosti v zahradě církevního roku. Církev bojující musí strom pěstovat a ovoce trhat a církvi trpící je věnovat, protože ta nemůže sama od sebe učinit nic. Tak je to se všemi zásluhami Kristovými. Musíme sami spolupůsobit, chceme-li se jich účastnit. V potu tváře si musíme dobývat svůj chléb. Všechno, co za nás Kristus učinil v čase, přináší věčné ovoce, ale my je musíme ošetřovat a trhat, jinak bychom ho nemohli na věčnosti požívat. Církev je hospodyní dokonalou, její rok je nejkrásnější zahradou věčného ovoce podávaného v čase, v jediném roce jeho dost pro všechny. Běda však lenivým a nevěrným zahradníkům, jestliže se jejich vinou ztratí nějaká milost, která by mohla uzdravit nemocného, posilnit slabého, nakrmit lačného. Ti budou v soudný den klást počet nebeskému hospodáři i z posledního stébla.